Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou D2. Zde se nyní pustíme do druhého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Děkuji. Přečti a napiš do sloupce. Je zde řádek slov, která opíšete na řádek pod. Jak to uděláte? To se podíváme zde. Pozorně poslouchejte a pozorujte kolegu. Dáma, dáma, dád. A. Ma, m. A. Dáma. Voda, vo, da, vo, v, o, da, d, a, voda, sudy, su, di, su, s, u. Di, d, i, sudy, dopis, do, pis, do, d, o, pis, p, i, s, dopis, dům, d, u, m, dům. Výborně, tak nyní víte, jak to máte udělat, takže prosím slova dáma, voda, sudy, dopis, dům, napište na řádek pod. Přerušte video, dejte se do práce, vraťte se, ještě porovnáme řešení. Děkuji. Tak jdeme na to řešení. Nejdříve jste psali slovo dáma. Postupně jste psali d, a, m, a. Dáma, máte tady čárku dlouhé A? Výborně. Voda. V, O, D, A. Mezera. Dobře, a tady další? Taky. Další slovo. Sudy. Kontrolujte si. S, U, D, I. Je tam tvrdé. Potom mezera. Další slovo, bylo slovo dopis. Pozor, jestli se vám to tam vůbec vešlo. D, O, P, I, S. Aha. A poslední slovo, dům. D, U, M. Máte kroužek? Výborně. Takže zvládli jste druhé cvičení.